tady zástupu za projektovou manažerku Kristýnu Anskutkovou, která mi mohla kvůli pracovním záležitostem přijet osobně. Nicméně jsem tu proto, abych vám představila projekt Školky přes hranice, který vlastně pořádáme pod hlavou prázdninové školy. Teďka nevím, jestli to říkám dobře, ale... Prázdninové školy Lipnice. Jo, díky. která se vlastně už letos 38. rokem zabývá rozvojem osobnosti pomocí zážitkové pedagogiky a kdybyste někdo měl zájem jít na léto si zpestřit nějakým zážitkovým kurzem, určitě se koukněte na internetové stránky. Je to určitě zajímavé, vlastně je to takový průstřel všemi věkovými kategoriemi. Nicméně jsem tu proto, abych vám představila Školky přes hranice, projekt, který má vlastně se celý jmenuje Metodika zážitkové pedagogiky v předškolním zařízení u nás a v zahraničí. Celý projekt vlastně má za cíl, má takovou ideální vizi, vyzdvihnout důležitost rozvoje osobnosti člověka do věku 6 let. A to proto, že si myslíme, že to je nejdůležitější vlastně období člověka, kdy se naučí vnímat svět nějakým způsobem v něm, vystupovat a vlastně interagovat s ostatními lidmi. Taky v rámci tohoto projektu je nejdůležitější pro nás podpořit osobnosti pedagogů předškolních zařízení, protože si podle nás myslíme, že nemají moc možností se vzdělávat a už vůbec nemají možnosti ani finanční, ani časové se dostat do zahraničí. A my jsme jim to vlastně v rámci našeho projektu chtěli umožnit, a aby se zároveň mohli inspirovat vlastně v zemi ve Finsku, která je podle OPEC vlastně nejlepším vzdělávacím systémem v Evropě. Jak projekt probíhá? Jeho logika je tady vlastně ukázaná. Začíná celý projekt tím, že skupina pedagogů, kteří jsou zapojeni v projektu, se sejdou na nějakém objektu, kde absolvují kurz podpory mentoringu. Je to vlastně kurz, který má za cíl, aby pedagogové odjížděli s vlastní zkušeností s zážitkovou pedagogikou a mohli na ní postupně pracovat a případně se k ní vracet v průběhu vzdělávacích kurzů, učitelských metodických kurzů. Zároveň si na kurzu podpory mentoringu pedagogové vytvoří osobní pedagogickou vizi, se kterou pak pracují následně i ve školkách, i ve Finsku. Učitelské metodické kurzy, tam je záměr jasný, je to hlavně proto, aby se pedagogové vlastně vzdělali v té zážitkové pedagogice, tak jak ji dělá prázdninová škola Lipnice. A nejdůležitější je, aby se naučili pracovat se záměrem, a aby začali ovládat metodu reflexe. Následně navazuje na učitelské metodické kurzy aktivní stáž ve Finsku, která vlastně zahrnuje 45 hodin aktivní stáže v místní mateřské školce a při vzájemném sdílení pak si odváží inspiraci z Finska do České republiky. A závěr projektu bude probíhat 4.6. Meet Factory v Praze, kam vás ještě následně pozvu. Je to konference Školky zážitkem, bude to vlastně takové slavnostní vyvrcholení, kde se bude sdílet veškeré zkušenosti z celého projektu a ještě vám o tom povím více později. Jo, tak tady to asi nefunguje, úplně tak, jak bych si představovat. Protože jsem tam měla nastavenou animaci a bych vám mohla ukázat nějaké fotky. A k tomu mám něco povídat, tak to vypadá, že to bude taky bez fotografií, za co jsi teda omlouvám. Nicméně se jednalo o představení kurzu podpory mentoringu. Tam se vlastně jedná o to, že pedagogové se vlastně v našem projektu u nás konkrétně jeli na objekt Chaty Dubravky, což je na Vysočině. Původně patřila i prázdninová škola Lipnice, takže my jsme se to vzali tak jako takovou nostalgickou chvilku. A sešli se na kurzu,
nevěděli vůbec, do čeho jdou, někteří neměli se zážitkovou pedagogikou vůbec zkušenosti a postupně vlastně v průběhu 2,5 dne se účastnili zážitkového programu šitému na míru právě pedagogům předškolním zařízením, kde se zaměřovali na to, jak by měl vypadat ideální průvodce dětí, jaké cnosti by měl tento průvodce mít a ovládat a případně i šířit. A procházeli vlastně dramaturgickou linku, která byla vystavěna na základě metodiky prázdninové školy Lipnice, kdy od začátku se vlastně seznámili, postupovali dále, hledali si tu svou osobní pedagogickou vizi, kterou vlastně i při vzájemném sdílení nacházeli nějakou oporu a podporu od ostatních účastníků projektu. Následně se teda přesunu dál, ale čekám asi podobně vypadající slide. Takže tohle je až úplně závěrečná fotografie. Nicméně tohle mělo být představení kurzů, učitelských metodických kurzů, které vlastně mají složení takové, že probíhá 5 víkendů metodických, kdy se schází ta skupinka učitelů, které se potkali na kurzu podpory mentoringu. Díky tomu vlastně už se znají, nějakým způsobem mají odpouraný strach z toho sdílet a vzdělávání o to probíhá mnohem jednodušeji a rychleji a efektivněji. Celé metodické kurzy jsou vystaveny na základě vlastně metodiky, kterou mám tady případně nahlédnutí potom, kterou vypsala magistra Jana Hlková a začíná se první víkend tím, že se učitelé seznámí vlastně nakouknou pod pokličku zážitkové pedagogiky. Ten víkend se jmenuje konstruktivistické učení zážitkem. Vlastně je představena celá logika. Dále navazí aktivizující prožitkové metody. Následuje vzdělávání v reflexi a formativní hodnocení. A v posledních 2 víkendech tvoří svoji pedagogickou vizi a přetváří ji v plán, který implementují do mateřských škol a následně se ještě zkouší nějaké aktivity, které pak budou realizovat ve Finsku. Aktivní stáž ve Finsku zahrnuje vlastně 8 dní strávených ve městečku Tampere, které je asi 2 hodiny od Helsinek. 5 pracovních dní tráví účastníci projektu sami ve školce. Většina pedagogů neumí moc dobře hovořit anglicky, takže mají velký problém, ale s dětmi se bez problémů domluví i jen pomocí gest a neverbální komunikace. Na konci vlastně celé stáže se koná workshop s finskými pedagogy, kde sdílejí své poznatky z finských školek a vlastně hlavním přínosem té stáže je opravdu takzvaná finspirace, kterou si přináší do České republiky a máme odezvy, že vlastně některé věci uplatňují i ve svých školkách. Jak už jsem zmiňovala na začátku, na konci projektu bude probíhat konference Školky zážitkem. Zde můžete vidět hosty, kteří budou vystupovat a hovořit na téma. Například doktor Poukolík bude hovořit o vývoji nervové centrální soustavy a mozku dítěte od prenatálního období až po dobu 6 let. Laura Scholl-Rizzo je náš finský partner, vlastně zakladatelka Shift Project, který pracuje se cnostmi s dětmi už od raného věku. A další hosté. Nicméně je možné ještě se přihlásit na konferenci zážitkem, školky zážitkem. Nevím, jestli je úplně ještě volno na workshopech, nicméně bych byla moc ráda, kdybyste přišli a případně na tedych účastnic aspoň zjistili a viděli třeba nějaké fotografie a zjistili, co konkrétně ve Finsku zažili, co si odvezli a co praktikují teďka nového ve svých školkách. Také se bude promítat film, říkáme tomu školkový trhák,
A je to film, který vlastně zahrnuje celý průběh z celého projektu z celého roku. Takže přijďte 4.6. na konferenci, jste velmi zváni, srdečně. Děkuji.